Máme za sebou mistrovství Evropy, které proběhlo bohužel bez medaile. Jak byste ho hodnotil z vašeho pohledu? Ta medaile mě samozřejmě mrzí, protože jsme po ní toužili a doufali v ní stejně jako naši fanoušci. Nicméně výkony těch nejlepších nebyly špatné. Máme, a teď, ať neříkám úplné bludy, 8 nebo 9 finále, dalších 10 semifinále a 9 českých rekordů. Takže já z tohohle pohledu jsem zase spokojen. Opakuji, medaile bohužel, ale aspoň budem příště vědět, že medaile nepadají automaticky z nebe, ale že se pro ně musí udělat spousta práce. A kdo vám z českých reprezentantů udělal největší radost? To je klasická novinářská otázka, děkuji za ní. Největší radost mi udělalo asi tak 7 plavců, a pokud bych měl vyzvihnout konkrétní jména, tak Barbora Závadová a Honza Micka. Je vidět, že Evropa šla hodně dopředu. Kolik nám schází k tomu, abychom tu Evropu dohnali, abychom vozili medaile? Nevím, jestli se to dá nějak hodnotit v procentech nebo v nějakých absolutních číslech. Já myslím, že tomu nechybí hodně, ale tento šampionát ukázal, že ještě ten jeden stupínek, ten jeden krok a pořádný musíme udělat. Byla tady celá řada nováčků, celá řada mladých plavců. Kdo vám naznačil, že se s ním bude moci počítat v budoucnu na finálová umístění? To je pro mě dost těžká otázka v okamžiku, kdy vylezu z bazénu nebo z bazénové haly. Protože mladí plavci upřímně tady neplavali žádné zázračné výkony a nepatřili k těm v popředí nebo ani v polovině výsledkových listin. Takže musel bych dlouho přemýšlet. A pokud bych měl k těm mladým zařadit i Martinu Elhnickou, tak bych asi řekl ona.